tím bych klidně začal, tím bych jim zalepil tu hubu, že prostě... To je jasný. Občansky prospěšnou činnost prostě. Odvádějí dobrou práci. No. Tak, prostě v tom moři mediálního balastu. Co takhle ty tajfony kanonový zase? Zase? Ale jo, proč ne? Tak jo. Já teďka čo měl asi 20 minut na to replay, pokoušel jsem to nahrát. Nepovedlo se mi to, ale... Ty vole, je to fakt, hele, ta hra byla fakt super. Bude těžký to nahrát, tak aby tam bylo vidět všechno. No to musíš udělat jako podle mě jednou, dvakrát, jako minimálně dvakrát, hele, jako to projekt a sestříhat to. Tak to ztratí kvalitu, to jsem právě dělal vždycky dřív. Víš, jak to znova ukládáš v jiném formátu, tak prostě to vypadá hnusně. No, jak myslíš? Musíš to dobře zpracovat, no. V jednu chvíli tam dáme kill, že ty dáš jeden a já snad dva na jednou během asi 5 vteřin. To se těžko teda. Počkej. Vy tam máte... Velká. Kanonový tajfuny. No. Jasně, já jsem tam měl kanonovýho Tempesta, toho Vikrse. Jo. Takže kanonový tajfun. Ale ty vole, v tom replayi, když jsem to teďka zkoušel nahrávat a přehazoval jsem jenom prostě mezi náma dvěma, tak... Jedno chvíli, je tam pak bomba, super spolupráce nahraná. Jak prostě, jo. Víš, já mám někoho za prdelí, ty tam nalítneš, dáš mu na prdel, v tu chvíli ty máš někoho za prdelí, já udělám loping, jdu na něj, dám mu na prdel a takhle se tam asi třikrát prostřídí. No i to bylo super, ty vole, no, konečně je žádný, vole, super, hlavně to, vole, že já to nevydržím, videa. já jdu na něj, je, no, tak nic. Ale sudeťáku. No. Možná i při těch bitvách nahrávej TeamSpeak, ty vole. Hele, to chce, ale to fakt nemůžeš už v replay, to musíš rovno. No hlavně u těchto těch replayů většinou já mlčím a mluví sudeťák. To stačí. Jedině na život, bych musel nahrávat buď všechno nebo nic. To je pravda, no, to bych chtěl nějakou tu záznamovou kartu asi takovýho pořít. No a to vlastně zvědavej, tě. Já ty mapy, ty vole, tohle radění moc nemusím, tě. Ale já vůbec nemám rád pacifický mapy z moře. Jo, to byla poslední, co jsme hráli, jak jsem letěl furt rovně, viď, jak mi to spavlo. Jo. To bylo jsem poprvé, co jsem tohleto přežil, jako. Pak jsem vyletěl až na tohle jejich letiště, ve vodorovným letu, protože jsem něco dělal. Byl jsem na záchodě vlastně. Jsem letěl vodorovně až nad letištěm, prostě jsem se vrátil a říkám, no prdele, zrovna tuhle tu mapu. Já jsem myslel, že nás to hodí někam nad Evropu nebo něco, víš co, že prostě budeš na letišti a nic. Tak to není možná pacifický letadlo, to prostě něco. To ne, Tajfun asi opravdu... Ale nevím, ty vole. Ne. Třeba Thunderbolt se používal hodně, jako Thunderbolt používali Novozélanděni, paradoxně. Thunderbolta fakt, teda Tajfuna fakt ne. Tajfuna nevím, a asi ne, on byl docela drahej a ten motor byl hlavně hrozně náchylnej. A ten se dostal nejdál do Afriky. No, ale měli fakt problém s tím motorem, že fakt jako nesnášel nečistotu. To mega sání tam nebo co to je. No. On je hlavně Kladič. Nějak, mám pocit, že tohle to je nějaká takzvaně otevřená konstrukce nebo co, že on prostě furt z něj cákal volej a takhle, že no nějaký takovýhle trouble tam byl, že jo, od tebe, říkám to správně. Teď oni to startovali s gasmaskou, že jo, rovnou. Jo. No jestli to vlastně startovali ten pilot, který to byl třeba na pohotovosti nebo tak, tak prostě musel mít nasazenou gasmasku, protože by se jinak otrávil.
stříkalo jako že jo, ten 150 oktanový benzín jako směs toho glykolu. No a ještě tam bylo... A ještě olej a tak dále, prostě se z toho chcelo prostě. Tam, no, bylo velký tam... nebezpečí při startu, že se ti to vznítí, že? Jo jo, to jsem právě chtěl říct, že tam bylo velký riziko požáru, takže... To startovali těma patronama, že jo? No. Brokovnicovejma. No, startovali to patronou a vlevo a vpravo stál hasící vůz, připravený rovnou na to stříkat pěnu, tyhle. Zažhávali to jako prostě odpálili patronu. Mhm. Tím se to startuje a vlastně tou explozí, ona byla slepá, že jo, ta patrona. Ale byl tam střelný prach, všechno. A prostě tím plamenem a tím tlakem se prostě udělal ten první mohutný silný náškup. A díky tomu ten motor prostě chytnul. Ani to má 4metrovou vrtuli, že jo? To je hrozná... No jo, ta vrtule je právě fakt haluzí, se ty spíjá na hlavu toho člověka. Hele, to vlastně je nějaká fotka, mám pocit, nějaký polský letky, která přímo takhle jakoby, že pozovala na jednom tajfunu. A tam vidí, že oni fakt jakože stojí v jedné řadě, dole pod tím tajfunem, a potom stojí na těch křídlech. A jsou to veškeré rozpělýho muže, no. Tak, a prostě stojí a ta vrtule zhruba jako končí, že jo, prostě... trochu nad hlavama těch frajerů, co stojí na tom křídle. To jsou prostě 180 metrový chlapy, jo? No ne, zase jako v té době to vlastně blází. Desá, dobrá. Hlavně byli všichni už mladší. Ne, je to mý, fakt, jako ono se to nezdá, ale prostě ten Typhoon je opravdu ohromný letadlo. Je. Ale jo, on se to i zdá. To není žádný Messerschmitt, prostě no. Tady jíčka, když se na to podíváš detailně, tak to vidíš, prostě to obří vrtule. Ale jako jo, jak jsi říkal, Jamboji, prostě, že to byly mladý kluci, to byly skvělé dostává. To byly prostě 20 kluci. To je jasný. Prostě 23. Jako vem si, že, my jsme momentálně jako v nějaký té... Velící peručí, tyjo. major podplukovník, prostě to jako jsme zhruba tak my tím věkem, tyjo. Minimálně kapitán, to by si byl ty, protože by si měl neustále kázeňský problémy. Hoky. A Botep, ten už má věk na to, aby byl ten říšský maršál stíhacího letectva. No, generál stíhacího letectva by stačilo. No, no generál, galant. Kolik bylo galant? Byl hrozně mladý, 25, myslím. 25, myslím, že to dostal. No, myslím, že 6-6 už stačí, ne? Hele, teďka druhá hodina hodně pod náma. Jo. Já bych to letiště přelít a vzal bych to po cestě nazpátek, teda jako osobní. Můj takovej nápad, jako počkáme, co se proti nám a nad náma, hele. Gunboy, ano. Chci si rád tu A6M3. Zkusím jí. Tak jí zkus. Myslíš to, ICP? Jo, prosím tě, Galandovi bylo 32 let, kdy, no, 32, no 31, když se stal generálem. 31, když se stal generálem řídícího letnictva. Hele, Simonem Ejka. Nemá. Ten zmrde do mraku. Nemá, tak nej ser. No, 7 už jako je dost. No, já jsem se dostal v těch 6-6. No, teďka otázka, co? Budeme to na letiště Ačkový nebo Bčkový? Já bych zkusil na to Ačkový, protože tam už někdo nám bude čistit ty pozemáky a pak bych se vrátil. Ty oni tam ale kosí už ty pozemáky, je tam spousta našich. Ne, myslím jako na to jejich. Nemyslím na to naše, co máme osvobodit, ale... Takže nad B, ne? Než A? Tak. Myslím nad B. Nad B, jo, no. Já jsem to vzal zpátky nad mraky, jsem 12.2, zavítávám vás. Super, super. Já tam nakouknu, sudete ty nedaj boj úplně. Kdybych měl někoho za oca sem, tak ti ho marknu. A už jsem zase rychle jak. Sudete, včera jsem dal 3 kily za simulátoru. Jo?
Dobrý, jsem pod mrakama. Nic, nikde nic nevidím, jo, jednoho vidím. Korzár KI-45 a LA-5. Ale vidím tečku mojí vejšce. Jo, v pěti. Kde, jako, směrem k našim letadlovkám? Tamhle k tomu Ačku, k tomu druhým ostru. Já jsem to jo, tady, KI-84, mám jí. Hele, nemám, já tady mám jednoho, co nám jde po pozemáce. Hele, tady je hajete tři kováky, myslím. Jde na mě. Jau. Ty vole. Je mrtvej. Škoda, gamboj. Ty vole, sorry, mě se to, já jsem si hrábnul do ovládání, debil. To je nevýhoda těch touchpadů. Tyva, ten skurvený spotting systém gaijinácký nenávím. Já ho miluju. Já fakt ne, ty vole, když ti mizej cíle, ty vole, jako, který máš marklý, ty vole. Prostě jo, tohle, to je debilní, ale líbí se mi, že už nevidíš lidi 20 jo, kilometrů od tebe. To já mám rád, jako, to, o tom žádná, ale tohle to mě fakt nebetyčně teda... Tak to se shodnem. Hněte, ty vole, a to mám jako fakt posádku vymasterovanou, nemám to na ten nejvyšší, ty vole, jako, level, ty vole. No, nevidím ho, ty vole, prostě nevím kde. To jsou ty mraky, no. Ne, to ne, jako je někde nad tím ostrovem a aby si nevidím, ty vepky si. Vpravo sudete, vpravo. Vidím, ale jsou tady další dva naši. Mám tady A6M-ko. A6M3. Jdu k tobě, ale takhle, tady je nás strašně moc. No, jasně, v pohodě. Tam, počkej, to dole jsou boti. A6M2 otočím. No ty vole, my jsme zkoušeni mrtví. Tak jdeme rychle tady. A jo. Tak havarovali nebo co? Pět jich nějak havarovalo samo. Marie? To bude bolet. No, teď jsem říkal, že ho to bude bolet. Jo, já myslím, že ne. Tu kameru už by jaký mohli teda ty ve trošku. Tyhle asist. No já jsem mu předtím dal, no, sorry. Dobrý, jako. Ale víš se, já jsem mu střelil křídlo. Tak prostě to by měl být tyhle. No měl, no. Počkej si do peče. No. Co ten nový vyledět zase ty vole tu balanci mezi Anglánama ty vole, Britama konečně ty vole, jako která nastala, takže se chtějí rozčísnout nějakým ty vole novým jetem, jo. No, tou Camberou, tvoje. Ne, nemyslím jako bombardiáka, myslím to Banshee, ty vole, co to je. Jo, to je Amerika.